Milí posluchači, je 27.9.2024. Všem přeji pěkný páteční den a my si jako vždy pustíme něco zajímavého, takže jako první bude převzatý pořad ze spolku Svatopluk, z jejich YouTubeového kanálu a jejich příspěvek byl publikován včera 26. září 2024. Podíváme se samozřejmě na taková téma, jako je hrozící islamizace a další. A je pátek, tak nebude chybět ani hudba, takže doufám, že si to pěkně užijete. Nyní je na řadě již avizovaný převzatý pořad z YouTube profilu spolku Svatopluk a název je Začátek konce spolu. Trialog o krajských a senátních volbách. Moderuje Jana Turoňová, která vám představí své dva hosty. Vítám vás u dalšího dílu Svatoplukových trialogů. Tentokrát na téma proběhlé krajské volby a volby do Senátu. Já jsem moc ráda, že tady můžu přivítat Honzu Skalického. Ahoj, Jana. Ahoj. A Tomáše Doležela. Ahoj, děkuji za pozvání. Ahoj, Tomáši. My jsme taková zajímavá skupina, protože všichni tři jsme se těch voleb účastnili. Já to trochu dovysvětlím, jakým způsobem. Takže my s Honzou za koalici Stačilo. Ty jsi kandidoval hlavně teda do Senátu, ano. Za Litoměřicko-Slánskou. Já jsem kandidovala v Jižních Čechách do krajského zastupitelstva a Tomáš ten kandidoval za koalici SPD, Trikolora pro ve Středočeském kraji. Musím prozradit, že Tomáš se stal zastupitelem, já jsem se také stala zastupitelkou, Honza bohužel neprošel. Já jsem kandidoval z 30. místa. A ty jsi kandidoval, ano, že? do krajského zastupitelstva, tak tam to z 30. místa, no to bys musel být velký skokan. Ale já jsem skočil na 9, pozor, jo? Aniž bych si říkal o kroužkování. Tak to je hezký, tak to gratuluju. To jsem nevěděla ani, vidíš, tak se omlouvám. Dobře, takže přejdeme tedy k tomu vlastně, jak ty volby dopadly. A to z toho celkového hlediska. Jak uspěla pětikoalice, jednotlivé strany, co ANO, co právě ty strany opoziční, které tady my reprezentujeme dnes. Víme, že největší úspěch to bylo pro ANO a pro Andreje Babiše, to je jednoznačný vítěz voleb, vlastně zvítězil ve všech krajích, kromě třech krajů. Shodou okolností teda v Jižních Čechách, tam jsme měli takový fenomén, jak se teď všude dozvídám, což byli tedy současný hejtman Kuba za ODS, tak tam neuspělo ANO, ale jinak vlastně všude. A máme i takové první, řekla bych, pohrobky z těch krajských voleb a to je předseda Pirátů. Ten rezignoval, mám pocit, že zrovna dnes. A někde jsem zahlédla, nevím přesně, jak tam k tomu došlo, že rezignoval i předseda Socdem, Socdem Šmarda. Ano, ano. No, takže to jsou takové ty největší asi dopady, ale samozřejmě se tam toho událo daleko víc, tak pojďme to nějak okomentovat. Já dám prostor tobě, Tomáši, jako první. Jaké jsou tvoje dojmy, jak ty to hodnotíš a jak si na tom vedeme? Dobře, děkuji za slovo. Budu se snažit neubrat prostor Honzovi, tak bych třeba zhodnotil hnutí ANO a pětikoalici, pak se dostaneme určitě v trialogu k těm dalším niancím. Na úvod řeknu, že tyto volby díky účasti, která byla lehce přes třetinu, méně než předtím, asi i kvůli povodním, ale možná nejenom tak. Někdo takzvaně hlasuje nohama, že záměrně volit nejde, že nemá koho, to se třeba týkalo ve velkých počtech voličů, bývalých voličů stran pětikoalice, ale byl to velice už tedy reprezentativní průzkum veřejného mínění před volbami do sněmovny v roce 2025. Krajské volby jsou kombinací vlivů celostátních i místních, dle mého trošku více převažují ty celostátní, ale i ty místní a personální, o kterých jsi mluvila, tam mají velký vliv. Je to těžký direkt stranám vládní koalice, větší než se čekalo, než čekali i oni sami v nejčernějších snech. Je to exitus Pirátů jako samostatné relevantní politické strany a další facka premiéru Fialovi a projektu Spolu.
Specifické postavení má Stán, to také hodně stojí na osobnostech, třeba u nás to byla hejtmanka Pecková, hejtman Půta v Liberci, taky specifický fenomén, takže starostové jsou jednoznačný vítěz mezi stranami pětikoalice, to bude mít konsekvence i pro podobu, jak budou strany pětikoalice kandidovat příští rok a jaké budou třeba ještě změny ve vládě v tom zbývajícím roku. No a z koalici Spolu pomalu zvoní umíráček. Mluvili o tom osobnosti, jako je Martin Kuba, ale i třeba Jiří Čunek, úspěšný lídr lidovců ve Zlínském kraji, tam tedy spíše do Senátu než do kraje, ale i tam uspěl. Takže není vůbec jisté to, co bychom řekli třeba před čtvrt rokem, že koalice Spolu bude určitě kandidovat Spolu jako trojkoalice i ve sněmovních volbách 2025. A zcela nepochybně je tím hlavním výstupem voleb gigantický úspěch hnutí ANO. Pomalu bez ohledu na to, kdo kde kandidoval. Tam je rozdíl mezi hnutím ANO a stranami pětikoalice nebo ODS a podobně. Tam záleželo na tom, kdo byl lídrem, kdo byl osobností. To mohli získat i přes 40%, jako v Jižních Čechách, hejtman Kuba. Jinde to bylo 16 s lídrem Skopečkem u nás, který je také známý, taky celostátní, ale prostě rozhodně není takovou osobností ve smyslu kraje, nebo že by ho volili i nevoliči pětikoalice jako hejtman Kuba. Kdežto ANO je fenoménem, který získával nad 30-35% všude, mnohde i na 40% ve dvou krajích, Moravskoslezském a Karlovarském, může stavět krajskou vládu sám. Z politologického hlediska se ANO stává něčím, co se nazývá predominantní strana, čili úplně jednoznačně nejsilnější strana v celém politickém systému ve všech typech voleb, který buď potřebuje jednoho slabšího, menšího partnera k utvoření koalic někde, žádného. Za mě ve volbách do poslanecké sněmovny se toto projeví ještě více. Může se blížit až ke 40%, čemuž třeba před půl rokem ještě málo kdo věřil. Tak to bude ale asi i to účastí, která se tak, předpokládá, to, že bude větší. Je to to účastí, ta bude minimálně dvojnásobná a také za rok ještě proběhnou mnohé turbulence jak mezi vládními stranami, tak i co se týká třeba ekonomického vývoje, který nebude velice pozitivní, čili ty pětikoaliční strany budou ještě ztrácet. Takže to vidíš jako začátek konce Spolu? 100%. A velký výstup nebo pokračující výstup ANO a Andreje Babiše. Které si bude moct vybírat koaliční partnery, kterých určitě nám něco řekne Honza, tak, nebo přesně, to zhodnotí dál. Už se dostáváme jasně. K Honzovi. Děkuju, já tam už mám spoustu otázek, které mě napadají, ale budeme se k tomu dostávat postupně. Honzo, tvoje první dojmy, jak ty to vidíš? Tak ano, nejdřív děkuji ti za pozvání do pořadu, jsem moc rád, že tady jsem, už proto, že vlastně dá se říct první pracovní den po těch volbách, v sobotu všichni viseli na Seznamu a na dalších těch nejvíc online, řekněme, jakoby výsledcích a čekali, jak to dopadne, neděle a pozor, to je potřeba říct a to si dovolím doplnit tebe, neděle je den, kdy vlastně probíhaly koaliční jednání, oni probíhali už v tu sobotu v noci, že jo, já jsem byl účasten mnoha telefonátů v rámci Ústeckého kraje, kdy se vlastně říkalo, hele, když to teď nedohodneme, tak už to zítra bude jinak. Prostě opravdu to byl jakoby klasický masakr a já jsem, že to je správně, jak by to jinak mělo být. No a takže neděle byla vyjednávací a dneska je první den, kdy to má cenu komentovat, ačkoliv ještě skoro nikdy není ta vláda sestavena. Já když řeknu, jak já vnímám volby, ta otázka tak zněla, tak samozřejmě nebudu opakovat to, co říkala jsi ve smyslu, že ano, to je dneska fenomén, že jo. Ano. My můžeme říct, že to je úplně jasné, že prostě tady ta vlna prostě jede, ale to, co by bylo dobré si tam připomenout, je to, že Andrej Babiš je ten, kdo vlastně byl zvolen všude, jo. Já se nechci dotýkat jednotlivých kandidátů, na tož pak třeba říkat, to není osobnost a to je osobnost, ale je prostě úplně skoro je špatná zvěd. Je úplně jedno, kdo na některých místech kandidoval. Protože prostě ty lidi volili Andreje Babiše. To je fenomén, kdy se Andrejovi Babišovi, a to si myslím, že nemá cenu zastírat, také bývalému komunistovi, že jo, prostě podařilo jakoby přesvědčit lidi, že on je ten nejmodernější politik, který má přesahy jako přes celý, on to i říká, že jo, že Karel Havlíček, on mu říká dneska, že to je Bůh, že jo, že Karel Havlíček vlastně oslovil ty podnikatele, on oslovuje ty důchodce, oni prostě spolu tyhle ty dva pánové opravdu jsou dobrý, oslovují celý spektrum lidí. Vůbec nikdo jim nepřipomíná minulost. To říkám zcela záměrně, protože například koalici Stačilo je připomínána neustále minulost a tady to nevadí, že jo. Čili to je fenomén Andrej Babiš a můžeme říct ještě Karel Havlíček, ale to zase tvoří ten Andrej Babiš. To je jedna věc. A pak tam jsou zajímavé věci, které se týkají úplně odcházejících pirátů, kde ještě ty jsi tady zmiňovala Bartoše jako předsedu, ale pak tam je třeba velice zajímavý příběh s paní Holomčíkovou. Nevím, jestli jste si toho všimli. Tak pan Holomčík
byl vlastně náměstek ministra zemědělství, lidoveckého ministra zemědělství. Oni doma si řekli, a protože Piráti o všem hlasujou, že jo, tak si doma hlasovali, kdo z nich teda se bude starat v budoucnosti o děti a kdo bude pracovat, a vyhrálo to, že vlastně paní Holomčíková kandidovala a v Brně, že jo, a pan Holomčík teda zůstane doma s dětma. Já chválím pana Holomčíka, zaplať pánbu, že se někdo stará o děti, to je úplně v pořádku, ale for je v tom, že to už taky podle mých informací rezignovala, prostě vyhodnotili to, čili i lidi, kteří byli lídři a tak dále, nejenom Bartoš, prostě končí a rezignují. Mluvit o vlastně o socdem, že jo, bývalý ČSSD, když tady sedíš ty, to by bylo zbytečný, protože ty seš toho těch zkušeností určitě plná, no ale pan Šmarda jasně se osvědčil jako neúspěšný lídr, jo, to znamená, já jsem slyšel, že budou už nový volby, že oni dali k dispozici funkce, prostě je to věc jasná. A teďka, když vemu jednotlivé kraje, a nebudu říkat všechny samozřejmě, a řeknu třeba ten Ústecký kraj, na něm to můžeme dobře doložit, tam ty jsi tady mluvil o 16% tuším ODSky u vás ve střední Čechách, což je logické, tam to jsou lidi, kteří dělají v Praze, že jo, tak u nás má ODSka 10 něco, 10,5 řekněme, ale ANO má 39,7, takže můžeme říkat 40, že jo. To je vidět krásně ten rozpil, jak se vlastně tyhle ty dva subjekty postavily z 55 zastupitelů v Ústeckém zastupitelstvu krajském, tak vlastně tyhle dvě strany dávají dohromady potřebnou většinu a můžou být jenom spolu a pravděpodobně dojde k takovým jednáním. A pak tam jsou strany Lepší sever nebo řekněme jiné subjekty, takové ty krajské, ale pozor, chci zmínit právě naši koalici Stačilo, která tam získala 5 mandátů. A vlastně může s tím Lepším severem a s ANEM vytvořit pohodlnou většinu, což podle mého názoru by bylo, když si vezmeme to ANO, které je fenoménem teda těch voleb, a když vezmeme k tomu koalici Stačilo, což je úplně bezesporu jeden ze dvou vítězů, a tady můžeme říct, jakoby nová koalice vítěz vlastně voleb, ne že porazilo ANO, to nikdo nečekal, ale prostě mi 40 zastupitelů v krajích, což co se koalici Stačilo povedlo, je prostě jasný úspěch a je to jasný, dalo by se říct, vítězství toho nového modelu, který se tady sestavil, a to jsou koalice, ty nové koalice. A o tom bych chtěl krátce říct, že ty nové koalice jasně ukázaly, že se osvědčily. Jo? Je to úplně evidentní, prostě tam, kde například SPD kandidovalo společně s Trikolorou a s Pro, tak uspěli, a tam, kde prošlo samo, tuším, že to byl Zlínský kraj, tak mají 2%. Jo? Čili ukázalo se, že tam, kde šli dohromady, to funguje, to samé koalice Stačilo, možná jsem neřekl dobře ten kraj, ale v principu to tak je, jo. A teďko, když to řeknu, kolik se Stačilo, tak tady jasně 40 zastupitelů prostě do kraje hodně, ale je potřeba říct hnedka to B, pak strašně záleží na pozici těch jednotlivých lidí, osobností v kraji a na vyjednávacích schopnostech, protože pokud například v Ústeckém kraji, a já nechci předjímat, že to není uzavřeno, by bylo dohodnuto, že vláda kraje bude ANO s ODSkou, no tak je to škoda, protože se tady nabízí ta varianta právě nová koalice Stačilo a k ní Lepší sever, a vlastně s ANEM je to většina, a ta ODSka, kterou já považuji v tom celorepublikovém principu za tu stranu, která by měla dostat dneska to, co jí patří, to znamená, měla by být odejita všude možně, kde to jde. Všichni jsme v kampaních používali tu otázku vlastně jako od odchodu celého spolu ze všech pozic, že jo? Tak ta by se tady nekonala v případě, že se dohodne ANO s ODSkou. Takže to já budu velmi bedlivě sledovat a myslím, že to bude velmi, jak říká Fiala, velmi zajímavý signál vlastně do dalších voleb, že přiznejme si, to tady ještě myslím nepadlo. Tyhle volby měly několik významů, pochopitelně zkulturnit politické reprezentace na kraji a podobně, ale jeden z významů je, že to je zase další už druhý lakmusový papírek před těmi nejdůležitějšími volbami do poslanecké sněmovny v roce 25, takže se strašně musí sledovat, co právě se tady děje. A poslední věta k tomu, já si myslím, že nejvíc, kdo to sleduje, tak je premiér Fiala, ale hlavně samozřejmě Kuba, který už víceméně naznačil, že do něj půjde, že jo. To znamená, ta ODSka má poslední možnost ještě něco dělat, jinak dopadne jako Piráti. No já k tomu řeknu trochu víc k jižním Čechům, protože právě Martin Kuba, že jo, si tam opravdu vyhrál na plné čáře, on vlastně nepotřebuje nikoho k sobě, aby mohl vládnout kraji. Jinak zajímavý je v jižních Čechách, že tam vyhráli, nebo dostali se do krajského zastupitelstva jenom 3 subjekty. Právě ODSK s Kubou, potom ANO, no a potom Stačilo. Jo, a vlastně už nikdo další, což teda jsme probírali už
s Tomášem, že je to právě ten jediný kraj Jižní Čechy, kam se právě nedostala SPD. Vy jste tam byli taky, myslím, v té koalici. Tam tady jsme byli v koalici. Ve Zlíně, ne, jak říkal Honza, a těsně jsme tam proklouzli. No. Ale v jednom kraji jsme neuspěli. Takže my jsme tam opravdu vlastně jenom tři subjekty. V současné době budeme teda na následující 4 roky v Jižních Čechách, což je mimochodem teda zajímavý. Ono právě jde o to, že všechny ty kraji mají svoje specifika. Proto, jak ty jsi zmiňoval, že budeš sledovat, jak to bude probíhat, kdo se s kým domluví, jestli se opravdu vytvoří ty koalice už toho nového typu. Přesně. To znamená typu bez současných vládních stran. Já samozřejmě bych se to taky moc přála, ale zase musíme si to říct otevřeně, opravdu ty krajové specifika můžou vést k tomu, že prostě někde ty dohody budou i třeba s těmi současnými vládami. Nicméně já obecně doufám, že je to dobrý signál do těch příštích voleb, prostě příští rok do poslanecké sněmovny, že se nám opravdu začíná měnit politická mapa. Strašně zajímavý na tom je i to, že se nám jakoby pročišťuje vůbec ta opoziční scéna a opravdu se nám tady do popředí dostávají ty nové subjekty. Právě na té levici je to koalice Stačilo a na pravici SPD právě ve spojení s PRO, ve spojení s Trikolorou, prostě kde je vidět, že to funguje tady toto spojení. Já bych se zastavila právě i u Stačilo. Stačilo kandidovalo ve všech krajích, kromě Karlovarské. V Karlovarském kraji si zůstali sami komunisti, kandidovali si pod svojí značkou, oni mají nějaké svoje specifika tam, jak říkají, máme tam problémy, jak říkám, je to jejich věc, neznám přesně podrobnosti. Nicméně ukázalo se, že to nezafunkovalo. Že prostě tam, kde takhle šli sami, tak ten úspěch není. To znamená, lidi to opravdu přitahuje. Vůbec to, že vidí, že se politici jsou schopni domluvit, že ty jednotlivé proudy dokáží překonat různé animozity. U vás to bylo, Tomáši, vidět, já jsem to sledovala na Facebooku, jak prostě Jindra Reichl se Zuzanou Majerovou vlastně vysvětlovali, že teda překlenuli jakýsi mezi sebou problém, který měli v osobní rovině a tak dále. Ale tohle je přesně to, co zaprvé potřebujeme. A za druhé to lidé i oceňují. Voliči to oceňují. Takže toto je podle mě výborná cesta. Výborná cesta to je. A já jsem ráda, že jsme se vlastně tou cestou vydali a že tam je to ocenění potom v podobě těch hlasů a v podobě mandátu. Já bych se ráda zastavila ještě u jedné strany, která taky byla na té opoziční, nebo v té opoziční skupině a měla vlastně úspěch společně tedy s motoristy, mluvím tady o přísaze Roberta Šlachty, takže společně s motoristy, že měli úspěch v těch evropských volbách. Teďka šla přísaha sama a víme, že nejlepší výsledek dosáhla, tuším, to byl Jihomoravský kraj, kde měli 3,9. Kde byl právě? Tam byl Šlachta, ale tam byl jedničkou, bývalý primátor Vokřál, což jako není jako neznámá osobnost v tom prostředí a vlastně taky neuspěli. Byl to sice nejlepší výsledek, ale nedostali se vlastně nikde, takže velký propad a to mě vlastně zajímá, jestli byste mohli krátce tohle okomentovat, v čem to vidíte. Já dám teďka slovo zase Tomášovi, abychom se prostřídali, Tome, prosím. Určitě, takže u té přísahy je to několik rovin, několik faktorů. Na rozdíl od koalice Stačilo a koalice soustředěné okolo našeho hnutí SPD, která jsou tyto volby vlastně více vypovídající o rozložení voličských nálad, než byly eurovolby s jedním obvodem a s tím, že přísaha kandidovala v koalici s motoristy a ještě bych řekl, že třetí a hlavní koaliční subjekt byla osoba Filipa Turka. Těch 10% není podpora, kterou přísaha má. Přísaha navíc nepatří do toho tábora těch klasických opozičních stran, třeba u nás lídrně přísahy ve Středočeském kraji. Měl jsem možnost s nimi v několika debatách, vystupovala názorově zcela v intencích stran pětikoalice. Jinde to možná bylo jiné, není tam jednotný příběh, není tam nic kromě osoby Roberta Šlachty a nějakého někdejšího protikorupčního étosu, co by tu stranu definovalo a vymezovalo
nebo dělalo atraktivní pro voliče opozičního spektra. Navíc tato strana v mnoha krajích mohla za ty propadlé hlasy a znemožnila třeba ve Středočeském kraji opoziční koalici SPD, Trikolora, Pro, Stačilo a ANO. Mm-hmm. Čili volit přísahu nemá samostatnou přísahu volit smysl. Určitě to sleduje i Petr Macinka a Filip Turek. Mm-hmm. Je otázkou, jak tyto dvě strany, myslím tím motoristy, CZ nebo auto, nebo jaký je ten přesný název, ale víme, o čem hovoříme, budou kandidovat sami, protože v některých průzkumech teď měli 5-5,5%, anebo ještě s přísahou, zda tato aliance vůbec se vydrží, a já pochybuji o tom, že se dá řadit do toho spektra, kam spadáme, jak my, tak Stačilo, protože asi před dvěma týdny jsem byl na akci pátek 13. na České pravici, kde byli tito spíkři Jan Zahradil, Boris Šťastný, Jiří Čunek, Patrik Nacher a Filip Turek, čili tam se vyrábí nějaká pravá klausovská pravice, která klidně podpoří i zbývající strany pětikoalice. Přísaha a motoristé nejsou alternativou. Ani s náma nesoupeří, podle mě. Tvoj komentář. Já si myslím, že to, co tyhle ty volby ukázaly, a můžeme klidně říct, že to byly volby, které byly v tomhletom přelomové, protože vzpomeňme si, vlastně tyhle volby byly naposledy před 6 lety, jo, čili v těch konkrétních lokalitách ty senátní volby mají tu výjimečnost, že každý 2 roky vlastně může každý to znova zkusit. Ale v té lokalitě, kde bylo voleno například do Senátu, že jo, kde to je jednou za 6 let, tak vlastně se ukázal ten rozdíl oproti před těmi 6 lety. To byla první takový zajímavý skok, který předtím nebyl. Že jo. A pak je druhá věc, a teď se vrátím k těm krajským, čemu mluvíme pořád ještě zejména o těch krajských volbách. Tady se opravdu jasně ukázalo, že lidi mají toho dost, jsou naštvaný. Opravdu ta pětikolka je štve. Já tady nechci mluvit prostě, ale já jsem opravdu dělal jako kandidát do Senátu velkou kontaktní kampaň. A to, co jsem si tam poslech o ty pětikolce, to před rokem by ještě nebylo. Jo? Řekněme před evropskými volbami by to nebylo. Takže ty lidi to štve. Ale zároveň už jsou utahaný, že jo? To znamená, že oni jako zjednodušeně sahají po osobnostech, kterým něco garantujou. Jo? To bych chtěl hodně takhle zdůraznit na kameru. Když se podívejte, já si znova ještě vemu dopustit ty 4 hejtmany, to si myslím, že tady sluší se říct, kteří vlastně obhájili, ale nejde o to, že obhájili, ale vlastně jakoby mají ten punc, jo, ten kraj vede dobře. A teď vůbec nevíme, jestli to tak je nebo není, to vědějí ty lidi v tom kraji, jo. Ale podívejme se na pana Netolického, že jo. Pan Netolický v Pardubicích vede dobře, nevede dobře, ale je tam a umí vždycky tu koalici sestavit a lidi tomu prostě věřej, a proto mu ten hlas dávají a určitě tam jsou lidi, kteří si řeknou, ale tohle by mohlo být ještě lepší. Tohle, no ale dáme mu to. Pan ale vědom, jestli můžu, jo. Jasně. Taky si ale vím, že zrovna Martin Netolický ale potlačuje naprosto značku svojí strany. No jasně. Tomu se ale to vlastně já, daří já, jenom proto, že nikdy nepřizná. Odkud je? Ale to je právě to, o čem mluvím. Že já nemluvím o straně. Všimně si, já jsem neřekl ani jednou stranu, ale mluvím o tom, o ty osobnosti. Teď jsme se krásně doplnili a pro posluchače to je totiž ono. Ten Netolický napáchal i řadu, jako bych řekl, nechci říkat, jako škod, to nedovedu říct, ale v rámci z toho stranického souboje, dělení socdem, teď víme, jak to bylo u nás na severu, toho je třeba důkazem starosta Štětí, že jo, Mirek, který je vlastně v situaci, kdy on se jako přiklonil k jednomu, k druhému, teď se tam dělilo různě, čili v té straně mohlo dojít k tomu, že tam byly problémy, ale ten Netolický v tom svém kraji pardubickým má tu nálepku, že ten hejtman je prostě dobrý a lidi nepřemýšlej, neříkají si strana tamhle tohle a šuba, dáme mu to. Pan Půta je člověk, který na Liberci skutečně má to jméno dobrý, že jo? A zase ukazuje se, že je úplně jedno, jestli je Stan nebo kdo to je a on to prostě dostane. Na jihu, no na jihu Moravy nebo na jižní Čechách, pardon, že jo, Martin Kuba, to je prostě taky fenomén, to si přiznejme. On měl ODS-ku na těch billboardech napsanou mikropísmem, on se tvářil, že to ani ODS-ka není. A když jsem slyšel jeho komentář v sobotu, kdy říkal, ale jako nezapomeňme, že to nebyla ODS-ka, která tady vyhrála. To už jako je první hustý, co jsem, já jsem čekal, co řekne. A tohle se mně moc líbilo, protože on už vlastně nakročuje to, co se čekalo, že bude a dá se očekávat, že s tím Fialou se prostě střetne, že jo. No a to jsou ty fenomény těch jednotlivých, by se dalo říct, jako lidí, kteří mají tu nálepku, toto je dobrý hejtman, tomu to dáme a to tady se projevilo. A teď
v těch krajích, kde tomu tak není, jo, kde ten hejtman se vlastně hledá, u nás třeba v Ústeckém kraji, vlastně například ANO, který vyhrálo 40%, tak mělo donedávna lídra. Má kandidáta ve vazbě. Je dneska ve vazbě a tam odsaď se mu kandiduje. Přes 140%. Tam odsaď se mu kandiduje špatně. Rozumíš, Tomáši, o tom já tady mluvím. Jo. On prostě kandiduje z vazby v podstatě lídr a přichází tam pan Brabec, který, já se omlouvám, že to tak říkám detailně, ale by lidi pochopili, o čem je Ústecký kraj v souvislostech. ANO vlastně vzniklo v Ústeckém kraji. Lovochemie, pan Brabec je vlastně z Lovochemie, bývalý ředitel Lovochemie, čili tam to jako kdyby vzniklo to ANO. No a ten Brabec přijde relativně pozdě, ještě takhle napravuje takovouhle chybu a v klidu se stane hejtmanem. On říká na rok, já myslím, že to bude na déle, ale prostě stane se hejtmanem, čili zase ukázalo se, že lidi řekli, jo, Brabec toho známe, to je ten ministr, hele, lidi je to jedno, že tam mají ten problém, šup a zase už mu to dají. Čili vlastně ten, není to bývalý hejtman, ale je to bývalý ministr, zase tam je ta osobnostní nálepka a šup a je tam. Takže to jsem chtěl říct, aby tady jasně zaznělo. A proč to říkám? Neříkám to samoučelně, říkám to, protože se tomu musíme věnovat. Je dobře prostě profilovat, tvořit a taky mediálně propagovat osobnosti, protože když ten člověk v médiích není, když ho lidi neznají a sice jako tušili, že někde je, ale zkrátka nemají ho každodenně na ty obrazovce nebo někde na opravdu dobře dělaných sociálních sítích, tak i velká osobnost prostě propadne. Já tady dostanu se u Senátu do toho, jo, ale nechci tady teďka nikoho jakoby obhajovat, ale velké osobnosti typu pan Turánek, jo, ale můžeme jmenovat spousta osobností, které jsou opravdu osobnostně mnohem, bych řekl, jakoby vyspělejší a řekněme jistě přínosnější pro třeba například Senát, než ty, který se tam dostávají, protože vlastně byl volen Babiš, tak zkrátka dobře, tyhle osobnosti musí dostat velkou mediální podporu, protože jestli bude se ubírat politika tímto stylem, to znamená ty volby a ta nutnost PR-ového profilace osobnosti, tak se nám taky může stát, že v podstatě se vytvoří pár lidí, kteří jsou schopní. A teď naposledy se dotknu na pana Netolického Pardubicích. On je prostě dobrý marketér. Kuba je excelentní marketér na jihu. A vlastně tím, že dělá ten marketing a dělá ho dobře, tak si vlastně vytvořil tu nálepku. A Martin Kuba už nikdy, dokud nepůjde do důchodu zaslouženého jednou za 30 let, tak už nikdy nebude v pozici, že by ho lidi nevolili, protože má dokonale vytvořenou tu osobnostní nálepku. To si myslím, že tady je dobrý, aby zaznělo, ne proto, aby jsme si jako říkali, takhle to je, ne, my musíme tohleto do budoucnosti prostě lépe uchopit. No, ale plus jenom k tomu, pardon, se mluvám, dodám, je to 100% pravda, co říkal Honza, ještě dva faktory. Tyto osobnosti, o kterých ty jsi mluvil, se poslední, ne měsíc, ale tak 3-4 roky už tak zlehka nebo i více distancují od svých mateřských stran. Jakuba tak půta, ten opakovaně říká, i byl v koalici s ANEM, mě nevadí Andrej Babiš, antibabiš je špatný program a tak dále. A za druhé, jejich vlastně kariéra se nastartovala do těch excelentních výšin, ale ty jsi to vlastně na konci řekl, poté, kdy měli za sebou to první hejtmanské období. A pak už se to mnohem lépe, i ta propagace a vše další dělá z té exekutivní pozice. Čili pro nás je to poučení, musíme směřovat do těch koalic, jak jsi to říkal, být jako juniorní partner na krajích. Protože jenom tam máš možnost prezentovat se dál a více než jenom na sociálních sítích. Ano, ale tohle jsem chtěla říct já, protože vemte si, že oni tam přichází a mají za sebou ty média. Ale nejenom, že mají za sebou tu funkci, to znamená, mají opravdu možnost se propagovat, ale navíc oni, i když potlačujou svoje členství v té vládní straně, tak oni jsou součástí té vládní strany. A je to podmínka. A je to podmínka. Vemte si hejtmana Vondráka, předtím 40% teď nějakým sdružením, ale v podstatě oni mají slabší tu podporu. Výsledek. Oni prostě mají tu podporu. Vemte si člověka, který přichází čistě prostě z opozice, ještě mimo parlamentní opozice, tak tam se podsekávají nohy, mainstream to dělá, nedostává. Já řeknu příklad, který jsme vlastně měli v rámci Jižní Moravy, v rámci Stačilo. Byla tam na prvním místě Petra Redová. Nedostala se do debaty na České televizi. A to z toho důvodu, že si Česká televize udělala průzkum jako stran, které mají potenciál. Ano. I podle potenciálu, aby se mohli jako dostat do toho kraje. A v tomto průzkumu, který se prostě nějak udělal pro nějakých kritérií, tak skončilo, Stačilo na 11. místě. Takže a řekli, my bereme do 10 a co jste níž pod tou čárou, vy do debaty nejdete. Takže Petra Redová nám prostě nešla do debaty. Nemohla se prezentovat, nemohla být vidět, nemohla prostě udělat to, o čem vy jste se tady zmiňovali, co je potřeba. Ten marketing prostě pro prosadit se. No ale jak to dopadlo? Stačilo bylo nakonec na Jižní Moravě 3.
Jo, byla tam prostě třetí nejúspěšnější strana, takže, takže si řekněme, no dobře, jaký teda, jaký čísla oni používají, co si teda ta česká televize podle čeho si to nastavila. A jaký mohl být i lepší v případě účasti v debatách. Ano, a prostě se ti lidi tam nedostanou. Já si můžu doplnit jednu věc, tady je ten čtvrtý, já jsem předtím nechtěl být dlouhý, ale řeknu to, to je ten pan Grlich, jo? To je vlastně hejtman, který je na jihu, který je taky mediálně extrémně zdatným hejtmanem, jo? A všimněte si, jak on tam dokáže manévrovat, jo? I třeba teďka, jak byly povodně, byly ty debaty, co on dělá pro kraj, nedělá, ze severu hodně kritizovali, přesto on si tam vždycky tu pozici dokáže udržet a vlastně platí tady to, co říkal jsi, Tomáši, to znamená, on je sice KDU ČSL, že jo, ale že by byl jako nálepku, že by měl nějakou extrémně výraznou KDU ČSL, jako třeba má i pan Jurečka, nebo jako, jako vlastně ministr zemědělství, že jo, výborný třeba, to jsou ty lidovci, kdy ministr zemědělství prostě, já to neříkám ve špatným, jo, každý, my jsme, já jsem z Chrudimě, to je od Heřmanova městce, kde on bydlí 11 kilometrů, jedeme na Vánoce na hroby do Heřmanova městce, kde on bydlí, vždycky je tam prostě s lidmi, se svíčkama, prostě to, on dělá tu lidoveckou práci, tu místní, jo. Já si myslím, že pan Grlich ji dělá možná taky, ale na rozdíl od pana Výborného, on dělá výborně tu PR-ovou práci, jo. A to jsou věci, které budou fungovat čím dál víc. A pak vlastně správně, jak říkáš, nezbyde tomu mainstreamu, než aby hledal a špekulíroval, jak tomu zabránit. Věřím, že se tomu ještě dostaneme u ty senátní kampaně, ale vlastně tady to, co předvádí ten mainstream, který má, přiznejme si, trolí farmy s tisícema placených lidí. Jo. Na každýho z nás se vrhnou s takovou silou a každou chybku nebo záměrnou, jakoby záměrně manipulovanou chybku oni využijou a dokážou tu vlasteneckou scénu, já to takhle klidně nazvu, tu scénu, která dneska evidentně, dneska jsem četl nějaký komentář, jak vlastně pětikolkový strany dostali na zadek, že jo, a ty strany vlastenecký prostě jdou nahoru. A už jsem četl, jak někdo říkal, to zas bude, že to jsou ruský že jo, vlivy. No, a že to, se dají, a už to jede. No a vlastně my tomuhle tomu čelíme velmi slabě, že my poukazujeme na chyby pětikolice, no ale ty marketingově, PR-ově, mediální schopnosti logicky máme mnohem menší. A to je další věc, na který, když nezapracujeme, tak to bude prostě nekonečná práce. A my na tom teďka pracujeme, že jo, tady. Teď se na tom pracuje. No tak můžeme se trochu přesunout i k tématu těch senátních voleb. Tak tě nechám, Tome, abys to okomentoval. Jenom krátce to vykopnu, ano, protože Senát je nejenom, protože kandidoval, je hodně téma Honzy. Doplním, co nezaznělo v první části, za mě, nebo nejenom za mě, je to objektivní fakt, největší zlom je v tom, v úspěchu i právě jmenovaného hnutí ANO v senátních volbách, které nikdy neumělo, stěží postavilo nikdy, klub, měl jednoho, dva vítěze ještě v koalicích, nyní má tuším 20 nebo 21 postupů a jednoho už přímo zvoleného senátora a není zdaleka bez šance při té obhajobě, čili výrazně posílí svůj senátní klub, tím i zastoupení opozice v zcela skoro jednobarevném pětikoaličním senátu, velice důležité kvůli volebním zákonům, ústavním zákonům, bude tam korespondenční volba, jo, aby to složení senátu odráželo stav společnosti, čili hnutí ANO dokázalo poprvé významně prorazit i v těch senátních volbách. Z pohledu mé politické strany možná i stačilo by, dávalo velký smysl, už o tom se vedly debaty v tom předchozím roce, aby příště jsme stavěli jenom jednoho kandidáta, buď svojí nepřítomností, nebo ho přímo podpořili po dohodě s hnutím ANO, protože vidíme, že to má potenciál, má to šanci i při té nižší volební účasti a dokonce i v Praze ANO má jeden nebo dva postupy, tuším, což je veliký úspěch, čili to je za mě fialovský signál těch senátních letošních voleb číslo jedna. A určitě jich bylo více, Honza, určitě. A Honzo, tak ty jsi aktivně účastnil. Děkuji, já jsem se aktivně účastnil, kandidoval jsem do Senátu na Litoměřicku Slánsku, což je velmi zajímavý takzvaný zbytkový obvod. Když si představíte Slaný, to je vlastně v podstatě skoro noclehárna Prahy a Úštěk, to jsou Sudety. Jo. Takže to bylo opravdu zajímavý. Byla to obrovská jakoby výzva a já musím říct radost si tou kampaní projít a nejenom tou kampaní vůbec, prostě tou přípravou, přemýšlením o tom, skládáním, mimochodem to skládání koalice stačilo, souviselo se vytvořením kandidátů a tak. To bylo prostě dlouhodobý proces. Já jsem tomu hrozně rád a musím říct, že
To, co mě to přineslo, je ta kandidatura, do druhého kola jsem se nedostal, že jo? A přesto jsem rád, že jsem to absolvoval velmi, protože mě to přineslo pohled vlastně zase trošku na jiný typ voleb. Já jsem kandidoval v minulosti na, například na starostu, že jo, v městské části, nebo jsem kandidoval do zastupitelstva v statutárním městě a to se skutečně stalo, že jo, byl jsem první náměstkem primátora v Děčíně, čili tyhle ty volby jsem znal jsem, můžu říct, i ty celostátní volby v souvislostech, ale v senátních volbách jsem kandidoval poprvé a věděl jsem, že jsou hodně odlišné. Jsou to opravdu těžké volby, jo. Opravdu to musím říct. Já tady se nechci teďka dotýkat porovnání s prezidentskými volbama. Ty jsou ryze a pouze jenom osobnostní, ale ty senátní se tou osobnostním prvkem tomu velmi blížejí. Tam prostě člověk jde a je to on, ten člověk, za zády má to uskupení, stranu, hnutí, koalici, ale vlastně on tam jako do toho jde. Je to opravdu zajímavý, jak ty lidi ho vnímají, co musí dělat a tak. A teďka řeknu takovou zajímavost. Já jsem jezdil velkou kontaktní kampaň. Jezdil jsem jí opravdu intenzivně po celém tom obvodu. Nestihnul jsem jenom jeden takový malý výběžek a to jenom proto, že jsem měl tam ještě nějakou komplikaci, o který se možná budeme bavit, časovou, ale jinak bych opravdu jako to projel úplně celý, pomalu každou vesnici. Měl jsem 60 tisíc novin vložených do každé schránky. Měl jsem naprosto nejrychleji rostoucí a nejvíce sledovaný Facebook. Měl jsem 1,5 milionu zhlédnutí za poslední dobu, 220 tisíc dosah a to jenom do obvodu vlastně víceméně, jo, čili fokusovaný do obvodu, čili opravdu jako snažili jsme se s mým týmem nic nepodcenit, jo. A řeknu zajímavou věc, my jsme během ty kampaně, opravdu přátelé a diváci, je to zajímavý, já jsem furt čekal, na kterým náměstí potkám kterýho konkurenta, abych mu podal ruku, jo, klidně mu popřál jako hodně zdaru, prostě ať do toho souboje jdeme. My jsme nikdy nikoho nepotkali. Prostě nikdo z těch lidí nebyl v ulicích v podstatě, noviny jako já nikdo nerozdával, jo, nebo respektive prostě zkrátka a dobře, oni si mohli dovolit, a to rovnou tady jako ještě předešlu před závorku, jo. Já jsem včera, když jsme zjistili výsledky předevčírem, tak včera jsem se potkal s panem Štěrbou, doktorem Štěrbou, který je vlastně ten největší kandidát, je to kandidát ANO, který drtivě vyhrál a normálně jsem se s ním potkal a vyjádřil jsem mu, jsme natočili na to video, vyjádřil jsem mu podporu a poprosil jsem svoje voliče, aby dali podporu právě tomu, já jsem tomu říkal, nepětidemoličnímu kandidátovi, protože proti němu jde pan Chlupáč z ODS, jo, tak jsem vyjádřil tu podporu panu doktorovi Štěrbovi a takže mu jasně vyjadřuju a říkám to znova, prosím svoje voliče, kterých nebylo málo, aby mě tady zkusili jako v tom vyposlechnout a budou-li ochotně, tak aby volili pana doktora Štěrbu, jinými slovy, aby, protože ta účast v druhém kole bývá menší, tak aby nepatřili mezi ty, kteří hlasují nohama, třeba pro mě, že už tam nepůjdou, tak aby šli a prostě vyjádřili tu volbu panu doktoru Štěrbovi. Ale přesto nebudu zastírat, prostě pan doktor Štěrba nemusel dělat takovouhle kampaň, protože věděl, že to ANO mu vlastně ten výsledek dá automaticky. V těch senátních volbách je mnoho takových zajímavých prvků. Proti mě tam kandidovali 3 lékaři, jo? A ty lékaři mají svoje kartotéky, tam mají svoje pacienty, jo? Čili ani ty ostatní lékaři vlastně nebyli v poli, ty dva, jo? A přesto jeden z nich mě také ještě přeskočil. Jeden, ne? SPD, pan doktor Baudy zůstal za mnou, ale pan Jiránek prostě se tam dostal a toho jsem kromě na billboardu vlastně neviděl vůbec nikde a přesto prostě víceméně automaticky ty hlasy dostal. Ale ona, jo? Je to možná taková takový fenomén nové doby, bo téhle doby, ve které my jsme, že se opravdu ty kampaně přesouvají z těch náměstí právě na ty sociální sítě. Jo, jenom, prostě tam se musí hodně uspět. Lidi jako nemají kolikrát čas, aby se někam šli podívat, aby šli někam podebatovat. Oni si prostě radši ráno, jak využijou třeba cestu do práce, tak se podívají na Facebook, na Instagram, prostě na YouTube, kdo co říká, kde kdo je, jo, a vlastně to opravdu žijou v tomto světě. A navíc tato kampaň, omlouvám se prakticky celá odehrávala v horkém hlavním létě, které v podstatě ještě teď končí. Příštího roku už to tak nebude, bude pevně daný říjnový termín krajských a senátních voleb, ale teď vlastně to gro kampaně byly měsíce červenec, srpen a vlastně i v září do dneška spoustu lidí z různých důvodů tráví ještě svůj čas na dovolené nebo mimo republiku. Ale to není ten hlavní důvod. Máte oba pravdu, ale já tady, když tak mě napomeň, tady bych šel moc do detailu, ale já jsem tohle opravdu hodně sledoval a ten Facebook jsem hodně rozjel. Jo. Já jsem měl třeba za poslední období třeba 250 videí, které jsem natočil, že jsem opravdu klidem promluvil, hledali jsme místa před řípem, u vody, prostě různá témata, že jo? A mělo to
některý ty videa měly třeba 5000 lajků, 4000 lajků, to znamená, já si nehraju tady na počty lajků, ale chci tím říct, že to nebylo video, který zapadlo, ale jako nezaujalo, jo. Bylo to tak, že moji protikandidáti, který třeba se, ano, skončil třeba za mnou, nebo těsně přede mnou, tak měli třeba za celý tu dobu dva příspěvky, jo. Čili ne já 250 a oni 100. Oni měli dva, jo. Čili úplně se na sociální sítě vykašlali a přesto, včetně toho Ana, a přesto to jakoby nevadilo. Což já na rovinu řeknu, že mě překvapilo. To jsem sám tady dneska říkal, že ty volby byly hodně osobnostní a já respektuju, když je někdo osobnost, tak úplně chápu a takhle salutuju, že za ten život si vybudoval tu pozici. Jistě lékař ve městě, když je dobrým lékařem, je mu 70 let a celou tu dobu to tvořil, tak má svoji skupinu lidí, kteří ho uznávají. Ale právě to mě zaujalo, že já jsem si říkal, ano, musím nahradit to, že nejsem lékař 70 let z Litoměřic. Lidi se mě ptali ve Slaném, a vy jste ze Slaného? Já říkám, nejsem. A v Litoměřice by rádi, aby to byl Litoměřičák. A Roudničáci, aby to byl Roudničák. Prostě není možné, aby člověk byl ze všech obcí. Čili musí se to něčím nahradit, že jo? V mém případě, že jsem prostě opravdu jako vášnivý Severočech, že jo? Se jsem na Labi doma, to hodně lidí ví, že jo? V Děčíně, v Ústí nad Labi a Litoměřicko je na Labi. No ale jde o to, že to téma, jakoby, které jsem sděloval, to ty lidi vnímali. Ale dostat to k ním, tak mě překvapilo, že ty sociální sítě tady v tom případě jakoby nestačí, přestože je tam velká sledovanost, hodně pozitivních odezev, hodně negativních trolích odezev, řeknu to tak, obrovské množství těch, kteří reagují negativně a to hned rychle. Mají na profilovém obrázku pejska, kočičku, šílená jména, ale prostě evidentně jakoby tady ty osobnostní, bych řekl, jakoby význam toho, že ten člověk je v té lokalitě dlouhodobě například lékařem, tak prostě ty sociální sítě nepřebijou, což já neříkám, že jako tady nad tím brečím, jenom to říkám jako fakt, který mě překvapil. Je pravda, že je velice důležitý faktor, byť už není tak dominantní jako dříve v senátních volbách, ta v úvozovkách místní příslušnost, že kromě Prahy je obrovská výhoda, že člověk než kvůli starostou nebo radním v tom větším městě, který je třeba centrálním městem obvodu, nebo lékař a podobně. A mně se třeba osvědčilo v kampani, co můžu doplnit Honzu, nejenom sociální sítě, ale právě třeba regionální média, Deníky CZ, i ty letáky, noviny, jo, jako taková jedna z těch složek. Ale my na opoziční scéně to máme a budeme mít vždy těžké, pokud bude kandidovat vedle nás i kandidát ANO. Je to za mě skoro neprůstřelné. Byť by ta osobnost byla sebevětší. A on za osobností určitě je celostátní známou. Ne, to nemyslím, abych ti mazal kolem úst, ale můj tip je politologa, kdyby nekandidoval kandidát hnutí ANO tam, tak máš 30% v klidu postupu. Tak já vám děkuju, pánové, už nám vypršel čas a budeme ale přecházet na platformu Hero Hero. Já se teď loučím s našimi diváky a můžou nás sledovat v další předplacené části. Loučíme se taky, díky za sledování. Ten boj politický, který vedeme, není jenom o výši daní, o tom, jestli budeme v Evropské unii nebo ne, ale hlavní, nedávno jsem o tom psal, myslím, do protiproudu nebo do argumentu, je už i o charakter společnosti, jestli zůstane svobodná a demokratická. To jsou tyto případy cenzury, vyhazování z práce, stalo se to i Petrovi Drulákovi, dalším lidem. Čili já jsem se tam vyjadřoval k něčemu, k čemu se vyjadřovat můžu a musím říct, že na tom videu v podstatě nelituju ničeho, že bylo ven, že bylo dáno ven a teda lituju možná toho, že jsem v té době tam více neokomentoval to, že se to týká Ústeckého kraje a že tady nemluvím o Severní Moravě, kam za dva dny nebo za den přišla povodeň, jakou jsme nečekali. No a co se týče situace na téma islamizace, tak vám přečtu jeden článek z Gatestone institutu. Je třeba stále upozorňovat a dávat příklady jiných zemí, které mají již dlouholetý problém s tímto fenoménem, tedy s velkým počtem muslimů, kteří nakonec, jak se tak říká, vystrkují drápky a chtějí přinášet změny, které si nesou ze svých zemí původu, to znamená i způsob života a tak dále, a nehodlají v žádném případě respektovat zákony země, kam přijeli. Francie. Rychle rostoucí hrozba. To je titulek článku, který vyšel na Gatestone Institute 25. srpna 2024. Ten datum tam nehraje roli, protože je to téma stále aktuální a ty informace, které tam jsou,
jsou statistiky průzkumu na základě reality. Francouzský týdeník Le Journal du Dimanche publikoval 30. ledna 2024 nejkomplexnější a nejpodrobnější průzkum o tom, co si francouzští muslimové myslí. Výsledky tohoto průzkumu jsou znepokojivé. První otázka v průzkumu se týkala Židů. 17% francouzských muslimů přiznalo, že nenávidí Židy. 39% jich uvedlo, že mají negativní nebo velmi negativní vztah k judaismu. Francie je v Evropě 21. století jedinou zemí, kde jsou Židé pravidelně vražděni jen proto, že jsou Židé. Od únosu, mučení a zavraždění Ilhána Halimiho v lednu 2006 mají smrt všech Židů zavražděných ve Francii na svědomí muslimové. Sami Gozlan, prezident Národního úřadu pro sledování antisemitismu, který eviduje antisemitské činy a pomáhá jejich obětem, již více než 20 let, rok co rok, zdůrazňuje, že téměř všechny násilné antisemitské činy ve Francii páchají muslimové. Pokud jde o Izrael, tak výsledky průzkumu jsou ještě znepokojivější. Názory vyjádřené respondenty jsou horší než nenávist. 45% francouzských muslimů si přeje úplné zničení Izraele. Podobný počet francouzských muslimů označil znásilňování, mučení, podřezávání a upalování Židů zaživa teroristy Hamásu v Izraeli 7. října 2023 jako akt odporu. Téměř polovina jedné náboženské komunity v západní demokracii si tedy otevřeně přeje zničení skupiny lidí, kteří byli právě zmasakrováni v jiné zemi. Přitom se jednalo o nejvyšší počet obětí od konce holokaustu. 19% francouzských muslimů sympatizuje s Hamásem. To, že tolik francouzských muslimů sympatizuje s organizací, jejíž vůdci prohlašují, že budou opakovat útok ze 7. října 2023 znovu a znovu, tak dlouho, dokud nebude Izrael zničen, a bez ostychu prohlašují, že chtějí genocidní zničení jediného židovského státu, je alarmující, protože francouzští Židé i nežidé jsou díky tomu v extrémně nebezpečné situaci. Další čísla ukázala, že 42% francouzských muslimů respektuje islámské právo šaría více než zákony Francouzské republiky. Ve věkové kategorii 18 až 25 let má tento názor 57% muslimů. Evropský soud pro lidská práva v roce 2003 rozhodl, že právo šaría je neslučitelné s hodnotami demokracie. Právo šaría stanoví, že Alláh nařídil všechna pravidla, která musí lidské bytosti dodržovat, a že všechna pravidla odporující právu šaría musí být odmítnuta. 37% francouzských muslimů tvrdí, že podporuje muslimské bratrstvo. To není překvapivé. Hlavní francouzská muslimská organizace Musulmans de France, muslimové Francie, je francouzskou pobočkou muslimského bratrstva. Každý rok organizace Musulmans de France pořádá konferenci, která přitahuje statisíce muslimů z celé Evropy. Skupina také na konferenci zve radikální imámy, kterým je tak dána příležitost
promluvit k velkým davům. Průzkum dále ukázal, že 49% francouzských muslimů si přeje, aby katolíci konvertovali k islámu a že 36% muslimů si přeje přeměnu kostelů na mešity. Některé kostely již byly transformovány. Průzkum také odhalil, že 25% francouzských muslimů uvedlo, že Francie je slovo, které odmítají používat. Tyto údaje je však potřeba vnímat ve spojení s jinými fakty. Francie je jednou z mála zemí západního světa, kde byli muži podřezáni radikalizovanými muslimy. Druhou zemí je Velká Británie, kde v roce 2013 dva muslimové zavraždili britského vojáka Lee Rigbyho a snažili se mu uřezat hlavu. Učitel Samuel Paty byl podřezán 16. října 2020. Drobný podnikatel Herve Cornara byl podřezán 26. června 2015 v malém městě Romain-sur-Isère, ležícím na jihovýchodě Francie, a otci Jacquesi Hamelovi podřízli hrdlo a uřezali hlavu 26. července 2016 v Saint-Étienne-du-Rouerie v Normandii, když sloužil mši v téměř prázdném kostele. Francie má shodou okolností také nejvyšší počet no-go zone v Evropě. Ve Francii je nejméně 751 identifikovaných zones urbaines sensibles, citlivé městské zóny, které jsou ovládány muslimskými gengy a radikálními imámy. Nemuslimové tam mohou žít jen pod podmínkou, že přijmou status dhimmi, tolerovaného občana druhé kategorie. Skloní hlavu a akceptují, že žijí na území ovládaném islámem. Členové muslimských gengů už policii nerespektují. Pokud dojde k incidentu mezi policistou a členem gengu, následují nepokoje a policie dostane rozkaz, aby v případě hrozící eskalace nikoho nezatkla. Francie je zemí, kde muslimové tvoří více než 70% všech vězňů. Podle různých zpráv je kriminalita mezi muslimy velmi vysoká. Před 3 desetiletími mělo Saint-Saint-Denis početnou židovskou komunitu. V důsledku neustálých výhružek se z této čtvrti odstěhovali téměř všichni židé. Těch pár židů, kteří zde zůstali, své židovství skrývá. V celé Francii židovští muži schovávají své jarmulky pod klobouky. Židovské ženy již nevystavují na odiv své přívěsky s Davidovou hvězdou. Mnoho židovských rodin již na dveře svých domů neumisťuje mezuzy. Poznámka překladatele: mezuza je malá schránka obsahující svinutý pergamen s dvěma pasážemi z Tóry. Již více než 20 let nelze ve francouzských školách mluvit o holokaustu. Když Georges Bensoussan v roce 2004 vydal knihu Ztracená území republiky, která odsuzovala muslimský antisemitismus rozšířený ve školách, židovští studenti již zažívali obtěžování a diskriminaci. Většina židovských rodin ve Francii dnes z opatrnosti již neposílá své děti do státních škol a zapsala své děti do soukromých škol.
když je ve státní škole šikanován nějaký židovský student, tak úřady proti pachatelům nic nepodniknou a místo toho požádají rodiče šikanovaného židovského dítěte, aby ho umístili do jiné školy. Francouzští křesťané, kteří na krku nosí křížek, jsou uráženi. Každý rok jsou desítky francouzských kostelů znesvěceny a vypleněny. Ve Francii dojde každý den k více než 120 útokům nožem, které se mohou stát kdykoliv a kdekoliv. Většinu těchto útoků páchají muslimové, kteří pak policii řeknou, že to udělali, protože nenávidí nevěřící a nenávidí Francii. V novinách se objevují pouze ty útoky nožem, které mají za následek smrt. Ostatní útoky jsou v tichosti opomíjeny. V největších francouzských městech se přepadení a tělesné násilí stalo běžnou záležitostí. Ve Francii také každý den dochází k více než 200 znásilnění, většinou spáchaných muslimy, kteří se do Francie dostali ilegálně. Pouze 7% ilegálních imigrantů, kterým bylo nařízeno opustit Francii, bylo skutečně deportováno. Průzkum z týdeníku Le Journal du Dimanche vzbudil jen nepatrný ohlas. Pouze jeden francouzský politický lídr, bývalý novinář Éric Zemmour, se odvážil říct, že situace je stále více alarmující a že muslimové představují pro Francii stále větší hrozbu. Jeho komentáře vedly k tomu, že byl několikrát odsouzen k zaplacení vysokých pokut za vyvolávání předsudků a nenávistí vůči muslimské komunitě. V prezidentských volbách v květnu 2022 získal pouhých 7% hlasů. Jeho poselství se zjevně buď nedostalo k dostatečnému počtu voličů, nebo nebylo mezi Francouzi široce přijímáno. Předsedkyně strany Národní sdružení Marine Le Pen se omezila na odsuzování přítomnosti islamistické ideologie zcela odlišné od islámu ve Francii a trvá na tom, že se k této ideologii hlásí pouze nepatrná menšina muslimů a maluje vzdušné zámky, když dodává, že islám je plně kompatibilní s francouzskými institucemi. Zde se tedy musím do toho čtení vložit a z osobního hlediska po tom, co sleduji Marine Le Pen přibližně od roku 2015, že takto bych ji nikdy nedefinovala a naopak musím říct, že je to velká bojovnice proti islámské ideologii. Ale nyní se vraťme ke čtení tohoto článku. La France Insoumise, nepoddaná Francie, nejsilnější levicová politická strana ve Francii, je silně protiizraelská. Její vůdce Jean-Luc Mélenchon nazývá Hamás hnutím odporu. V roce 2022 získal celkově 21,9% hlasů a hlasovalo pro něj 69% muslimů. Několik poslanců francouzského národního shromáždění postoje La France Insoumise a Mélenchona odsoudilo, ale pouze jeden, Maher Habib, se ohradil proti levicovému a muslimskému antisemitismu a mluvil o stále závažnějších hrozbách, které ohrožují francouzské židy i Francii samotnou. V důsledku toho obdržel on i jeho rodina stovky výhružek smrtí a nyní jsou nuceni žít pod nepřetržitou policejní ochranou. Francouzský prezident Emmanuel Macron v říjnu 2020 řekl, že chce bojovat proti tomu, co nazval islámským separatismem, ale zdálo se, že nechce vidět, že muslimové ovlivnění islamismem se od zbytku společnosti nechtějí oddělit
ale chtějí celou společnost dobít a přinutit ji se islámu podřídit. Islám, dodal Macron, je v krizi. Jeho prohlášení vyvolalo vášnivé protesty všech francouzských muslimských organizací a demonstrace v několika islámských zemích. Od té doby se prezident Emmanuel Macron tomuto tématu naprosto vyhýbá. Na demonstraci proti antisemitismu, která proběhla v Paříži 12. listopadu 2023, se neobjevili zástupci žádné islamské organizace. Na masakr Hamásu spáchaný 7. října 2023 reagoval pouze imám velké mešity Shams Eddin Hafiz, který prohlásil: co je důsledkem všech těch bomb zabitých a té frustrace způsobené během mnoha let? Jen nenávist toho druhého. To nebylo zrovna upřímné odsouzení masakru. Poté obvinil Izrael z útoku na civilní obyvatelstvo v pásmu Gazy. Islám naprosto odsuzuje útoky na civilisty v ozbrojeném konfliktu. Francouzské muslimské online magazíny jsou daleko bojovnější, publikují propagandu Hamásu a obvinují Izrael z páchání genocidy v pásmu Gazy. Nikdy se ani slovem nezmíní o tom, že Hamás používá palestinské Araby jako lidské štíty, ani že izraelské obranné síly dělají, co mohou, aby předešly úmrtí civilistů, přičemž často vystavují své vlastní životy velkému riziku. Francouzský komentátor Ivan Rioufel ve své knize Přicházející občanská válka, vydané v roce 2016, napsal: otázka přítomnosti muslimů ve Francii musí být položena realisticky a bez obalu. Vzestup nekompromisního islámu ve Francii by znamenal nouzová opatření. Pokud nebudou velmi rychle přijata příslušná rozhodnutí a pokud francouzští političtí lídři neodloží svou téměř všeobecnou dobrovolnou slepotu, čeká Francii tragická a násilná budoucnost. Francie je zemí s největším počtem muslimů v Evropě. Muslimové tvoří zhruba 10% z 67,75 milionu obyvatel. Podle analýzy think tanku Pew Research Center se očekává, že do roku 2050 jejich podíl vzroste na 17%. Podobná situace jako ve Francii je i v jiných západoevropských zemích, kde je muslimská populace možná menší, ale rychle roste. V knize Londonin Stan britské novinářky Melanie Phillips, vydané v roce 2006, autorka psala o existenci čtvrtí v Londýně, kde de facto vládne právo šaría, a uvedla, že 60% britských muslimů by si přálo, aby bylo právo šaría zavedeno v celé zemi. V roce 2019 v článku publikovaném v londýnském židovském týdeníku Jewish Chronicle napsala: velmi vysoký počet britských muslimů se hlásí k extremistickým a antisemitským názorům. V Německu se začaly objevovat zóny pod kontrolou práva šaría. Objevily se také v Belgii, Švédsku a Nizozemsku. Nedávné vítězství Gerta Wilderse v nizozemských volbách by mohlo být znamením obratu a probuzení v Evropě. Na závěry je ale příliš brzy. Ani 3 měsíce po svém volebním vítězství se Wildersovi bohužel stále nepodařilo sestavit vládu. V roce 2015 popsal alžírský spisovatel Boulem Sansal v románu 2084 Konec světa
totalitní budoucnost, v níž muslimští extremisté nastolí represivní chalifát, kde je zrušena svoboda myšlení i jednání. Když se ho televizní reportér zeptal, jaká bude podle jeho názoru Francie v roce 2084, tak okamžitě odpověděl: Francie bude islamistická a celá Evropa rovněž, dodal. Bývalý šéf německé civilní vnitřní zpravodajské služby Spolkového úřadu pro ochranu ústavy Hans-Georg Maaßen v nedávném rozhovoru řekl, že Evropané se postupem doby podřídí islámu. Pokud se Evropané chtějí takové budoucnosti vyhnout a chtějí si zachovat svou kulturu, tak o to musí začít usilovat nejen slovy, ale i svými činy. Pokud rychle nezačnou, tak to bude znamenat konec evropské civilizace v podobě, jak ji známe. Doktor Guy Millier je profesor Pařížské univerzity a autor 27 knih o Francii a o Evropě. Takže ještě jednou zopakuji, autorem článku je Guy Millier a článek vyšel v Gatestone Institutu 25. srpna 2024 pod názvem Francie – rychle rostoucí hrozba. Nakonec, co se týče tohoto článku, tak někomu se samozřejmě může zdát, že je to pouze zaměřené jakoby průzkum, co se týče muslimů vůči židům, ale v odstavci, kde se píše, že 19% francouzských muslimů sympatizuje s Hamásem, tak na konci tohoto odstavce je napsáno, že genocidní zničení jediného židovského státu je alarmující, protože francouzští židé i nežidé jsou díky tomu v extrémně nebezpečné situaci. Samozřejmě ano, ty útoky nejsou pouze proti židům, ale ze zkušeností zde v Itálii, kde žijí, a ze zpráv a opravdu z mnoha případů, které se zde dějí denně, tak ty útoky samozřejmě tady nelegálními migranty většinou muslimského původu nebo ze stran většinou nelegálních migrantů původem z Afriky a jiných států, mám na mysli například Pákistán a další, tak ty zde opravdu eskalují a bohužel jsou zde i útoky ze stran právě druhé generace. Takže vidíte, že nějaká integrace je v skutku prakticky nemožná. A tím myslím právě, že zde mezi těmito komunitami často právě převládá ten způsob žití jako v jejich státech původu. To znamená, že žena prakticky neznamená nic a někteří raději zabijou vlastní dceru, než aby jí nechali, aby si vzala bezvěrce, tedy Evropana. To je případ například z Pákistánu, který zde v Itálii opravdu plnil dlouhou dobu stránky italských deníků. Křesťanů mešita stojí, ať mi někdo z vás na to odpoví, proč kostel nestaví v arabských zemích a proč země má všude je prospích. Je to prokletí, cítím se v zajetí mediálních lží a strachem o děti. Nebudu ti lhát, i ty se budeš bát, až burce budou stát a modlitbu svou řvát. Cítit se budou v právu, ti v tom černým hávu, útočí jen v davu a svatou válku cti. Pro
Aláhovo slávu, uřízlou ti hlavu, mají jen o to snahu, zastavme šílenství. Cítím se podveden, když ti, co vedou zem, diskutovat chtěj s arabským vrahem. Xenofobní strach bije na poplach, řeknu jen pár vět, nechci multikulti svět. Kde nenávist je cnost a vražda poslušnost, kde ukamenujou klidně ženu tvou, tam kde trhavinou pravdu určujou, tam roste černej květ s názvem Mohamed. Cítit se budou v právu ti v tom černým hávu, útočí jen v davu a svatou válku ctí. Pro Aláhovo slávu uřízlou ti hlavu, mají jen o to snahu, žijou pro vítězství. Cítit se budou v právu ti v tom černým hávu, útočí jen v davu a svatou válku ctí. Pro Aláhovo slávu uříznou ti hlavu, mají jen o to snahu, žijou pro vítězství. Cítit se budou v právu ti v tom černým hávu, útočí jen v davu a svatou válku ctí. Pro Aláhovo slávu uříznou ti hlavu, mají jen o to snahu, zastavme šílenství. A nyní se podíváme do Itálie. Já jsem pro vás přeložila a trošku okomentovala ještě jeden článek. Jedná se o velmi delikátní téma. Představte si, a teď přečtu název článku, objevují se dílničky pro trans děti, jakože místo pro zábavu těchto dětí, ano? Znepokojující iniciativu LGBT podpořila etická komise Univerzity Roma Tre. Takže i za peníze daňových poplatníků, jak píše autor článku, který vyšel na zpravodajském webu, který založil známý reportér, italský reportér Nicola Porro. Autorem je Franco Lodige, který se k tomuto tématu vyjádřil již 24. září 2024 a já vám přečtu výtažek jeho textu a popřípadě vysvětlím. Nejhoršímu není nikdy konec. V době, v níž dominuje náboženství woke, nás už nemůže nic překvapit. Ani workshop s názvem Trans a gender kreativní děti. A ne, nemůžeme se divit, i když ta iniciativa má podporu etické komise Univerzity Roma Tre. V posledních letech jsme měli možnost pochopit, jak univerzity představují takzvanou pevnost pro takzvanou probuzenou galaxii, královnu nedostatku zdravého rozumu. Takže zde si myslím, že autor vyjádřil dost jasně a barvitě, jak je již u Italů zvykem, tuto situaci. Termín je v sobotu v 10 hodin. A co se plánuje? Reklamní obrázek, který se stal virálním online, vám vysvětluje, že je to výzkumný projekt s hravými kreativními nástroji k naslouchání a vítání příběhu dětí ve věku od 5 do 14 let. Vedený výzkumníky z komunity a učitelkou, oni ji nazvali učitelka Montessoriana, jakože tím prý chtějí říci, tedy že učitelkou pro všechny. No, je potřeba nalákat, že? Zde musím dodat, jelikož to v rádiu vidět nemůžete, menší děti, bambíny a větší děti, ragáci, jsou tam na tom obrázku, nebo ta slova jsou napsaná bez koncovek. Jak to
móda Vogue ukládá, aby se náhodou nedefinovalo pohlaví, že? Když oni to mají přece určené pociťově. Bohužel to není ironie konzervativního výkladu, ale vše je pravda. Pro některé je skutečně možné mluvit o trans dětech. Opakujeme, děti trans? Konec konců, kdo neviděl 6letého kluka, který celý den mluví o tom, že chce být holkou, nebo 10letý chlapec, který tráví hodiny a hodiny diskuzemi o genderové kreativitě? No to je leda tak pro blázny. Je zbytečné podotýkat, že jde o projekt hrazený z našich peněz, píše dále autor článku. To již není také nic nového. Ale někdo by naštěstí mohl toto smutné představení ukončit. Zprávy o workshopech pro trans děti se dostaly k ministryni univerzity a výzkumu Annu Marii Berniniovou, jak se dozvídáme ze zdrojů, k tomu, aby pověřila úřady ministerstva kontaktovat Univerzitu Roma Tres s cílem rychle získat informace o té aktivitě. Ministryně Bernini zejména požádala o ověření, zda projekt odpovídá požadavkům stanoveným ve výběrovém řízení, které univerzitě umožnilo přístup k veřejným prostředkům. Tak zde jí držíme palce. Aby bylo jasno, problém zůstává. I když by mohla být iniciativa zrušena, protože takzvaná zuřivost LGBT je skutečným protivníkem. Ta zuřivost, ten nátlak, který nutí, pojmenujme je jako integralisty například, zapojovat nezletilé, mluvit s nimi o změně pohlaví, o invazivních a nevratných procesech, o proměnlivém světě, aniž by se zmínili o cenách, které je třeba zaplatit. Čiré pokrytectví. Nikdo se nikdy neodváží bránit vám v tom, abyste se zabývali určitými tématy a vyznávali to či ono přesvědčení, ale nechte alespoň ty nejmenší. Na děti nikdo nesmí sahat. K tomuto stejnému tématu se pak na stejném webovém portále vyjádřila ještě Antonella Gramigna, a to dnes 27. září 2024. Je tam název Workshop pro děti trans, inkluze nebo propagace, gender ideologie, iniciativa Univerzity Roma Tre vyvolává otázky a obavy. Sebeobjevování dětí může být zkresleno nálepkami a vnějšími tlaky. A zde z tohoto článku vytáhnu opravdu jenom něco, nějaké ty myšlenky, protože vesměs je to ve stejném duchu, i když jak o sobě tvrdí i autorka, je to teda liberálka, takže se tam nad něčím pozastavuje, ale každopádně tedy nakonec je proto, aby se toto nekonalo. Takže jedna z otázek z toho jejího článku, ideologické začlenění nebo propagace, můžeme to nazvat možná propagandou spíše. Zatímco koncept inkluze je všeobecně přijímán jako pozitivní hodnota, pozornost se přesouvá k tomu, jak může tento typ iniciativy ve skutečnosti představovat formu ideologické propagandy, maskované jako vzdělávání. Zkoumání složitých problémů, jako je pohlavní identita v dětství, může být předčasné s ohledem na fázi psychického vývoje dětí. Někteří kritici ve skutečnosti tvrdí, že příliš brzký přístup by mohl děti nejen zmást, ale také jim vnutit nálepky a koncepty,
kterým ještě nejsou připraveny plně porozumět. Odborníci z celého světa cítí riziko a ustupují. Co máme dělat? Dáme prostor a hlas hravému a kreativnímu projektu vrži lékařky, jejíž životopis ani neznáme? Ale opravdu chceme vložit něco tak choulostivého do rukou těch, kteří nemají schopnost ani to zvládnout? Takže to jsou takové ty otázky, které by podle mě neměly vůbec existovat, jako že se budeme zaobírat v dětství takovýma šílenostma. Opravdu to bych doporučila opravdu spíše doktory právě pro ty, kteří to propagují a kteří si na to hrají. To jsou lidi, kteří mají opravdu velmi vážně narušenou psychiku.